Takže za lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme takový video na přání. Ukážu vám, co je Stream Deck, kde ho koupit a jak ho nastavit například na Simt. Takže jdeme na to. Tak jo, takže nejdřív, co je Stream Deck. Stream Deck, ještě vám to tady ukážu takhle na kameře. Stream Deck je taková multifunkční klávesa, klávesnice, která v mém případě má 15 konfigurovatelných kláves, to si všechno ukážeme. Tady k tomuhle je právě, k, ten stream, k tomu Stream Decku máte takovou aplikaci na počítači, přes kterou si všechno nastavujete. Jsou tam různé možnosti, je tady miliarda možností. Já dneska ukážu takový ty základní, to znamená, jak si vytvořit například složku na další klávesy, protože nemáte jenom 15 možností, můžete si tady tvořit složky, jak jste viděli někdy na mých videích a tam mít zase další funkce. Takže si to dneska ukážeme. Ukážeme si, jak třeba nastavit nějaký tlačítka právě na ovládání funkcí ve hrách, například dneska na tom simtu právě a tak dále. Takže jak jsem říkal, je to teda multifunkční klávesnice. Tenhle konkrétní Stream Deck, který mám já, tak je Stream Deck druhé generace, tohle je teda speciální F1 Manager edice, je to edice, která se nedala nikdy koupit. Byla to edice, kterou akorát dostávali vybraní streameři. Já jsem to samozřejmě nedostal, já jsem to koupil na eBay. Myslím teda na eBay nebo na Aukru, teď fakt nevím, ale každopádně jsem to koupil prostě na internetu a říkal jsem si, že to je taková speciální limitovaná edice, takže to bude takový zajímavější. V obchodě se dá normálně koupit standardní Stream Deck druhé generace, není to teda ta F1 Manager edice. F1 Manager edice přišla v takové speciální krabičce, kterou můžete vidět v mým unboxingu. Má tady tenhle speciální design, je to takový závodní design, tady ten polep, je teda ten Stream Deck bílej. Normálně máte černý Stream Deck, vlastně teď už existuje i bílá verze, ale nemáte to tady s tím polepem. Jo, takže teď se jdeme podívat, jak Stream Deck koupit. Tak, jak můžete teda vidět, Stream Deck můžeme zakoupit například na Alze. Máme tady hned několik verzí, na které se právě teďka podíváme. Máme tady teda například Stream Deck XL, to je největší Stream Deck, má až 32 LCD kláves. Pak je tady ten Stream Deck L MK2, to je ta druhá generace, tu mám právě já. Mám takový pocit, že ona se vyrábí i v bílé variantě, ale na aleze tady teda nevidím. Pak tady máme docela dost oblíbený Stream Deck Mini a za tu cenu si myslím, že to je úplně bezkonkurenční zařízení. Jo, takže jak vidíte Stream Deck Mini má jenom 6 kláves teda, ale tím, že si tam můžete dělat ty podsložky, tak fakt jako ta, ta využitelnost za ty peníze je úplně excelentní. Tak, pak tady máme Stream Deck Plus, to je taková novinka. Ten Stream Deck máte teda jenom 8 kláves, samozřejmě zase programovatelných, ale dole máte tady kolečka, například, nebo takový přepínače, například na zvyšování hlasitosti a tak dále. A máte tady takový větší LCD display, který myslím si, že není dotykový, ale dá se tam prostě nastavovat fakt jako hodně věcí a je to hodně, hodně dobrý. Ale každopádně ten jsem ještě naživo nikdy neviděl. Já mám tady tu MK2, je to prostě stream deck klasické velikosti, to znamená, máte tady těch 15 tlačítek, který si myslím, že jsou fakt jako hodně využitelný. A můžete ten stream deck oddělat i tady z tohohle stojánku, tak můžete ho oddělat a mít ho víc tak jako na plocho. Nemusí být jenom takhle s tím stojánkem zvedlej. Jo, jinak tohle není žádná propagace, nemám ani od LGT, ani od Alzy e, nic zaplacený, jenom jsem vám chtěl na ALZE ukázat tady ty stream deky, protože já na ALZE kupuju den takže e, na ALZE ty stream deky seženete úplně běžně. Takže to bylo, kde a za kolik e, koupíte ty stream deky, a teďka se teda už jdeme vrhnout na nějaký to nastavení toho určitého stream deku. Tak jo, takže máme tady teda aplikaci pro nastavení Stream decku. Já jsem vám tady i právě zapl kamerku, abyste mohli ten Stream Deck sledovat, jak vypadá, co se na něm mění a tak dále. První, co všem teda doporučuji, tak rozhodně si tady zakliknout nastavení a tady si dát check for updates. Já tady zrovna nějaké update na mám, ale já si to updateu potom, později, teď to na video nebudu zbytečně dělat. Můžete si tady dát třeba, tady si můžete nastavit třeba brightness, to je jas displeje nebo těch displejů, pluginy právě, které já mám tady třeba nainstalovaný, moje třeba nejoblíbenější je na Discord právě ten plugin a tak dále. Pluginy si potom ukážeme později. Tak, máme tady zas, zase to základní zobrazení té aplikace. Jako první, co já třeba tak jako používám, tak máte v podsložce Navigation a to je Create Folder. Vy když si takhle tu určitou funkci přetáhnete, třeba tady do tohohle políčka, tak se vám vytvoří složka. Můžete už vidět přímo i na Stream Decku, že tam máte už v rohu to okénko nebo té, to políčko té složky. Kamkoliv si to můžete takhle přehodit, rovnou se to v reálném čase přehodí i na Stream Decku. Já třeba složky používám právě, abych odlišil různé hry, takže já je používám třeba na SIMT nebo na OMSI 2. Mám tam ještě třeba, myslím si, že složky právě s OBSkem, takže si takhle můžu tu složku pojmenovat jako SIMT. Vy potom tady si můžete dát klidně takhle ten název doprostřed, nebo nemusíte ho tam mít vůbec, jo. Různý, různý uh, fonty právě na ten název a tak dále. Já si tady dám klasický Arial, můžete zvětšit ten nápis, můžete ho dát tučně, nebo tady změnit potom barvu toho nápisu a tak dále. Ta využitelnost tady je jako fakt hodně dobrá. Já teda co doporučuji, tak změnit si prostě úplně celou tu ikonku, takže bych tady doporučil oddělat si ten název a ikonky si měníte právě tady, tady přes tyhle přepínače. Dáme třeba set from file, to nás takhle přehodí do nějakého tady okýnka, kde si můžeme nastavit právě ze souboru nějakého staženého přímo to logo nebo ten obrázek té složky nebo toho tlačítka nebo tady dáme create new icon, to si, to si, ukážeme později, nebo open stream deck icon library. Tady se nám načtou nějaký základní, nějaký základní balíčky, ikon přímo od Elgata, který už tady jsou předinstalovaný, takže si tady můžu dát klidně logo Apple a jak vidíte, mám tady logo Apple. Jo, my si teďka ukážeme, jak nastavit z obrázku právě třeba tohle složka konkrétně pro Simt, takže si jdeme ukázat, jak tady nastavit obrázek Simtu. Takže první, co uděláme, aby jsme si nastavili vlastní obrázek. Půjdeme do prohlížeče, tady napíšeme Simt logo, protože chceme logo právě hry Simt. Tady vidíme v obrázkách, ještě se takhle rozkliknu, že tady máme hodně kvalitní logo Simtu na stažení, takže si ten obrázek takhle jednoduše přetáhnu na plochu. Tohle si zatím můžu zavřít. Tady dáme tu šipečku, dáme set from file, jdeme do na plochu a tady si právě vybereme logo hry Simt. A jak už vidíte, tak jak na Stream Decku, tady fyzicky, nebo tady v té aplikaci, tak už tady máme právě složku a krásně logo Simtu, takže tady máme takhle hezky vizuálně oddělený tady tuhle složku. Tak, teď si to rozklikneme, takhle se právě dostáváme do té složky, můžete se v reálném čase pohybovat, buď to jak takhle na tom Stream Decku samotným, nebo právě tady na, v té aplikaci. Potom, co já si tady vytvářím, tak jsou právě jednotlivý ty klávesy, kterými ovládám, třeba dveře, poptávku a tak dále. Ukážeme si, ukážeme si tady tři funkce, které já mám právě nastavený ve videích, jak to můžete vidět. Ty funkce vlastně se nastavují úplně stejně, akorát to vypadá trošičku jinak. Tak, my si tady dáme takhle. Z, posložky, z podsložky systém si dáme hodký dáme si jeden, druhý a třetí. Tenhle bude sloužit právě pro poptávku, tenhle bude sloužit pro otevírání předních dveří a tady tenhle pro otevírání všech dveří. Budeme si to ukazovat konkrétně u tramvaje, takže tady je otevírání všech dveří. Jinak by to bylo otevírání zadních dveří, třeba u trolejbusu nebo autobusu. Tady si napíšeme poptávka, Tady si napíšeme přední dveře. Jak můžete vidět, tak se nám to tady nevleze, takže jednoduše smažeme akorát tu mezeru mezi tím a dáme Enter. Takže se nám tady takhle krásně přední dveře napíšou pod sebe. A tady dáme všechny dveře. Asi bych to nazval jako všechny dveře. Myslím si, že to je tak správně. Tak, jak moc dobře víte, tak tlačítka nejspíš to tak skoro vždycky bývá, třeba poptávka je žlutá a právě tlačítka na dveře jsou červený. Tak my si tady dáme jenom teda doprostřed hezky ty nápisy, což uděláte právě tady tímhle, tady těmi tlačítky, ještě si to můžete dát nahoru, ale já si to dám takhle hezky doprostřed, stejně u té poptávky. Tak a teďka si nastavíme pozadí těch tlačítek. My chceme pouze, aby tam byla barva, nechceme tam žádný logo a tak dále. Opět klikneme tady na šipečku a dáme Create New Icon. Otevře se nám takhle prohlížeč, tady tahle stránka, tak tady to jen odkřížkujem a tady už máme editor právě těch tlačítek. Tady vy si můžete různě upravovat dle libosti tlačítka. Tak, co já teda udělám, tak tohle jsem teda nechtěl, ale asi to stejně budu muset udělat. Že si dám takhle právě add a solid background a dám si barvu. Dáme si červenou a máme červené pozadí. Dáme save key a ještě si dáme teda žlutou. Tak asi řekněme, řekněme takovou, no chce to trošku, no takovou a dáme zase save key. Teď už mám obě barvy uložené Tady u poptávky teda chci tu žlutou, takže na to kliknu, dám set from file a jdu do stažených souborů. Ve stažených souborech vidíte, že už mám obě dvě ty barvy, které jsem si nakonfiguroval na té stránce, tak mám tady, takže dám nejdřív tu žlutou, to je právě takhle na tu poptávku a teďka u těch dveří, tak si zase dám set from file, dám si tady červenou a set from file, dám si zase tu červenou. A teďka už jak na Stream Decku, tak právě tady v té aplikaci je to prostě to stejný, to se akorát, akorát zrcadluje, takže, nebo zrcadlí se to, takže vidíte všechno, co máte na Stream Decku, vidíte v aplikaci a naopak. Takže už to máme krásně nastavený a teďka jim musíme přiřadit právě ty funkce. Jak moc dobře víte, tak v Simtu poptávka je klávesou V. Takže já tady kliknu na tohle políčko dole a teďka zmáčknu na klávesnici, kterou má ten u počítače, klávesu V. Teďka ví, že na streamlaku mám nastavený na tomhle tlačítku klávesu V, takže akorát se děje to, že tahle klávesa na tu poptávku bude mačkat to V. Přední dveře máme klávesu N a všechny dveře máme klávesu M. Takže teď už to máme nastavený máme teda V na poptávku, přední dveře máme na klávese N a všechny dveře máme na klávese M. Teďka se dáme, si zapneme SIM, já ho mám tady hezky v liště už za play, a ukážeme si, jestli to teda funguje. Poptávku je teda pravda, že si nějakým způsobem úplně, úplně otestovat teď samozřejmě nemůžeme, ale můžeme si otestovat funkčnost právě těch tlačítek na dveře. Takže teďka zmáčknu přední dveře, jak vidíte, na tramvaji se mi otevírají přední dveře. Takhle, zase opětovným stisknutím, se mi právě ty dveře zavírají. Zkusíme klávesu všechny dveře. Jak vidíte, všechny dveře na té tramvaji se mi teďka otevírají. Zase zmáčknu všechny dveře, zavírají se. A takhle to můžeme dělat úplně u všech funkcí. Poptávka samozřejmě se aktivuje taky, to bohužel si teďka ukázat nemůžeme. Co já třeba nemám nastavený, ale klidně si to nastavit tady můžeme, můžeme si to zkusit. Dáme zase hotký, ten si dáme semka. Chceme tam mít ale jenom černý pozadí, takže já půjdu rychle do... O, teď jsem se bohužel takhle přepl, takže já dám zase create new icon. Tak, máme tady černou barvu, takže já dám jenom černá, to je tak, nula dám teda save key, jdu zase do Stream Deck aplikace, tady si dám pantograf, takže nejdřív si tady napíšu pantograf, nebo sběrač, to je jedno, dám tam třeba sběrač, tak dám si to zase ten nápis takhle doprostřed, dám set from file, tu ikonku, mám tady teda už černou barvu zase, takže vidíte sběrač, tam mám hezky napsaný a vím, že sběrač se mačká kláve jsou T, takže si ho nastavím na T. A teď, když se teda zase dám do simtu, tak jak vidíte, mám teď už vpravo nahoře sběrač, tak kliknu a sběrač se mi na tramvaji krásně zvedá jakmile je ten sběrač nahoře, můžeme si to otestovat ještě jednou. Mačkám zase klávesu sběrač, sběrač jde dolů. Je to úplně jednoduchý, jediný, co to dělá, takže to krásně tady mimikuje ty, to stisknutí na té klávesnici, kterou máte normálně u počítače. Takže to by bylo nastavení tlačítek a ještě si v rychlosti proběhneme nějaký pluginy využitelné, které jsou právě dostupné pro Stream Deck. Tak, co se týče pluginů. Já třeba nejvíc využívám plugin na Discord. Je to hodně dobrý plugin. Můžete tady dát třeba mute, takže vás to mute. Ne. Na Discordu vidíte, že máte mikrofonek tečka přeškrtlej, nebo ho máte zase normálně aktivní. Můžete mít tady push to talk a tak dále, nebo třeba defen, to znamená, že se vám slumí i zvuk, Jo, je to fakt hodně využitelná funkce, já to prostě používám. Můžete se rovnou hodit do nějakýho, do nějaké roomky, teď akorát já nevím, jo, tady je to voice channel a tam si to právě vyberete. Tady si vyberete server, tak já dám třeba, to je ten můj, herní zátoka a dám si třeba room 1. Tak, a vy můžete vidět, že já teďka, když dám room 1, tak tak se hodím právě do růmky, teďka jsem v té růmce jedna a teď zase zmáčknu tuhle klávesu, tak se z té růmky zase vyhodím. Jo, takže tohle je zase další využitelnost, když samozřejmě chcete tady právě ty tlačítka takhle smazat, tak dáte jednu už delete, delete, delete. Jo, takže je tady fakt jako hodně možností. Teďka já dám ještě to nastavení, jak jsem vám to ukazoval předtím. Dám tady pluginy a tady mám všechny svoje pluginy. Když dám plus, tak by mě to mělo hodit právě tady do obchodů, který je na stránkách Stream Decku. Je to jaký marketplace. A máme tady hodně věcí zadarmo, dá se tady například pro OBS, hodně, hodně oblíbená aplikace nebo hodně jako oblíbený addon. Pak tady máme ten Volume controller, máme tady Discord, Control Center, to přesně nevím, a to je nějaký Lightning, to znamená, že vy, vy si můžete mu Lighting, to znamená, že vy si můžete například ovládat přes tohle nějaký světla, který máte od Elgata přímo a tak dále. Máme tady třeba Twitch aplikaci, Play od Nvidia, jo, je tady fakt hodně, hodně možností, jak to využívat. Camera Hub, já mám kameru od Elgata, takže teoreticky nějakým způsobem bych tady ten uh, přídavek mohl taky využít. Je toho tady fakt hodně. Pak je tady VLC Remote, to já právě taky využívám právě pro přepínání skladeb na VLCčku. Pak je tady YouTube Channel Statistics, uvidíme. Uh, Show the subscriber count, takže tady vám to dokonce ukazuje, odběratele. My si teda můžeme asi ukázat, jak to funguje. Já když dám get, tak by mě to mělo hodit semka, já se teda jenom rychle přihlásím. Tak, já jsem teda přihlášený a jak můžete vidět, tak já dám get. Už to máme tady, open in stream deck, tak, open stream deck, spustit aplikaci stream deck. A teďka bychom tady už měli mít, teoreticky, ještě se podívám právě tady do pluginů. Tak a teď se nám tady hezky přidal právě ten YouTube addon, takže vy můžete vidět, že je to tady přidaný. A teď já můžu dát třeba subscriber count, takže já to dám takhle hodím krásně semka, tady se to apiky a tak dále, takže já se podívám zase, jak tady tenhle plugin můžu využívat. No nic, takže my jsme si tady právě nějaký funkce Stream decku ukázali. Ukázali jsme si teda, jak vytvořit, pojmenovat nebo nastavit si ikonku na složku, jak právě v té složce se pohybovat, jo, jak mám já třeba nastavený ty klávesy a tak dále. Ukázali jsme si i, jaký Stream Decky existují, kde ho například koupit, kolik stojí, takže já si myslím, že v tohle video tak nějak zhrnuje úplně všechno. Ten Stream Deck má samozřejmě o dost větší využitelnost, než já tady prezentuju. Já ho nevyužívám ani z 5% jeho využitelnosti, takže si myslím, že určitě někdo z vás ho bude využívat minimálně stejně jako já. Já i kdybych nenatáčel videa, tak věřím tomu, že si ten Stream Deck někdy pořídím, protože právě na ovládání například těch dveří u autobusů nebo tramvají a tak dále, nebo třeba a i funkcí v tom traku, v EuroTrack Simulatoru 2. Dáte si tam například světla, stěrače, když vám prostě už chybí místo na volantu, tak si tam můžete dát opravdu cokoliv. Můžete si tam nastavit, že se vám tam třeba bude odpojovat návěs, nastavíte si tam fakt cokoliv. Má to obrovskou využitelnost a líbí se mi, jak si můžete právě i ty ikony jednotlivý tam různě customizovat. To znamená, že můžete tam dát vlastní nějaký, nějaký obrázek, vlastní popisek a tak dále. Tak jo, takže pokud byste měli nějaké ještě otázky ohledně Stream Decku, tak rozhodně napište do komentářů a já doufám, že jsem pro jednou už takhle odpověděl ty nejvíc pokládaný otázky ohledně stream decku. Tak jo, takže příště se už uvidíme, buď to u Simtu nebo u Omsy. Já se s váma loučím a u dalšího videa zase. Zdarec!